Tak je oficiálně jsme si byli potvrzeni tím, že ti láskavě kopli z bedou. Teda jsem to ještě opomenal. Oto green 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 green. Green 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 green. Jak můžem být taký debil? Jak můžem být taký debil? Mě se deptej, na to máš psychiatra. Proč si tady ten hráč jmenuje nemocnica? On se tak volá nemocnice. A ten druhý se volá Mine Janej Cezit. To je to všechno Steve'ov, já. Nech to uhod. Ty, já nevím, lebo je ten tvoj Steve. Mě chceš pomoci. Povedzme si to takto upřímně, ano. Z očí do očí, teda. Nemocnica, ne! A čo napríklad v tom? Ja som Hello Kitty! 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 Otevírám poklop! Kúpte si mobily! Prečo tá Matilda je taká drahá? Veď teraz je to obdobie tých sviatkov, že to je to obdobie tých kráv. Beránek. Počkaď, ale veď vlastne kráva není spojená za úplnou sú, že nie? Kráva? Áno. Ale Matilda je ovce. Nemocnice spadnul. Cigama. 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 My city, Miami, mi corazón en la ciudad, na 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 na. Dostal to. Au, tu kabela. Myslíš, vystříhnul pak každý ten bouchnutí. Skoro. Takže už jsme z toho normálně začínali, my se natrasovali za stoličkou. Já ti tak kouko nepadne na hlavu GTA. Ještě popadneš. Asi spadnu. Nebuď zastán se Isis. Isisa. To bude k tomu kolo. Tu někdo je? Tu někdo normálně žije? Je, víš, jak jsem říkal, že ten týpek odletěl. Chvíle mě někdo odhodil dolů. Vždycky, když jsi nasranej, tak pleskáš. Není mám jinak mečando. Mečando! Víš o tom, že když počítáme pi na druhu děleno pi na druhu krát alfa omega. Tak nám vyjde výpočet vesmíru a zjistíme, že babka dneska koupila v Kauflande 20 ananásov. NE! Říkám ne. Dá, Matildy! Jaké Matildy? Jaké Matil? Čo to? Hataka! Otaku! On tě zabil! Moje jméno je Jolanda. Ne! Pojď sem, ty kulišák jeden, ty hnusák. Ne. Nechcel by som. Varila myšička kašičku. Piješ čaj? Jano. Dobře, tak to jsi pí čaj. Já nepijem čaj. A tak jsi pičaj. Ty jsi nepičaj. A ty jsi pičaj. Drž pič. Ty jsi ale neinteligent. Já jsem neinteligent, čo? Že jsi debil. Jaký je zajka? Den! A ty jsi kokot. Kop, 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 kop. Kop, kop. Kop. Kill! Fajn. Díky. Proč vždycky vyhráme tu rád? Nevím.